Sampoi deve restare su una vita o Left 4 Dead a hrajeme Swamp Fever. Nevím, co to je, ještě jsem nehrál tuhle kampaň. Swamp, nevím, co to bude, močůvka, nevím, ale Fever je horečka, to vím. The only cure is dying. Vědět, co je cure, tak určitě je to smrt, prostě. A já hraju za kouče, jako obvykle, jenom jednou jsem hrál za Rošel a nějak jsem neměl štěstí, i když minule mě za kouče zabil tank a docela daleko mě odhodil na to, jak je kouč namakaný. To byl nějaký Arnold Tankonegr. Už vím, jak ten díl pojmenuju. Teda zatím to vypadá zajímavě. Well, he wasn't doing a very good job once he became a zombie, now was he? That's true. If I had to pick a low point in the flight, it was probably when he stopped flying the chopper and attacked us. No. Tady jsme jaksi u vlaku. Já chci mini weapon. To si vezmu, ale fakt bych rád nějaký mini weapon. Mini weapon, aby byl na mě moc milý. Aby byl na mě hodný a něžný. Ty, já se netrefím. No. Je milý, něžný. Je to moje katana. Nazdar zombíku. Get a mini weapon! Jo! Co to je? Pánev. Tak jo, no. Teď si vyzkouším. Nazdar! Ty svinio! Na tobě si ji vyzkouším. Ho. Buď můžu takhle nebo takhle, mám dvě věci na výběr. Teď si tohle je tady. Akorát tímhle ji asi nezabiju, co? Co říkáš, Rošel? Zabiju ji tím? Rošel pod... Já vám ukážu něco strašidelného, jo? Sledujte ten její drdol. Jenom, jak je vidět jenom ten drdol, to je strašidelný. Splitter? Proč já to říkám splitter? Je to splitter. Co to ještě je? To... Smouka! Charja! Čorja! Čorka! Wow. Já jenom praštím! Kde se tady bere ta krev? Je to tady? Mrtvola, no. Díky. Nazdar. Tady taký prcičky na táboře, že jo? Pills! I'm grabbing pills. Já opakuj. No to už byl extrémně hnusnej. To by to mě zabilo! Buma! Debil! Reloading! Ani nevím. I'm reloading. Ne, Jockey! Za to jo, fajn. Kde? Aha. Všichni tady řvou Charger! Charger! Co? Co jako ty tady po mně budeš? Tě, proč ti můj novou pánví od Tesco mi jako? A pak uvidíš. Tesco má prima vařička. Ňam! Pamatujete si to? To už je hodně dávno, co to dávali. Tesco má prima vařička. Když oni to někdy asi opakují, co? Taky někdy. Jukebox! Hraj! Super! Pojď, dáme tanec, Rošel. Jo, to je tanec. Tu písničku znám. Přeladíme. Co tam bude teďka? On ji nevrátil na to samé místo. Super! Rockets! Woo! Tak dost už jdem. Musíme taky zabít zombíky mojí Teskom a pánví. Tamhle je Vička! Nazdar, Vičko!
witch. Witch is bitch. Sejmu. Co se jistý, že někdo naštve? Ale já to nebudu. Kde je? Kudy jsme to vyšli, sakra? Co tam nějaký oběšenec? Se pojďme na oběžence, Vičko, jako pohoda. Je Charger. Nazdar. Jestli někdo naštve, tak jsem mrtvý. Máme fightit proti hordě. No to není dobré. Čvorďa. Ne, už jsem zbyl jenom já a Nick. Jo a ještě tady do mě jde Vička, no výborně jako. Tak tohle nedopadne dobře, my jsme mrtví. Tak teď po mně jde Jokey. A Nick leží na zemi, jsme mrtví. Jsem pod vodou. Ne, a už jsem mrtvej. Utopil jsem se, to bylo rychle. Nick jediný přežil a chudák. Nic. Nic, prostě nic. Kašlu na to, beru pánev. Hej, já už to viděl. Nick, what the hell? You shot the pilot. Well, he wasn't doing a very good job. Na co? He became a zombie. Now, was tak. True, he was a zombie, but he was our only pilot. Tohle si vemu. I shot a zombie. He was a zombie, Alice. Jdeme rovnou pro pánev. Tady je pánev! Tady je tahle pálka, na co je, na kriket nebo na něco takového? To je blbost, na kriket vypadá jako palička na řízky. Já nechci tohle! Já chci to zkoumat prima vařečku! Sakra! Tady není ta blíjící zombička teďka. Zombička! Ježíš! Zombie bitch! Ten byl můj! Umři! Máme prohledat tyhle domy, OK. Umřela? Jo, Tesco má prima! Vařečka! No vařečka. Tesco má prima, pánvička. Já tomu budu říkat vařečka. Už jsem tomu určitě řekl vařečka. Co to je, tam nějaký hnusák běží? Správně zapte je. Abych tady nic nedělal vůbec, celý video, super, takhle budeme hodně bavit lidi. Dámy a pánové, tady je Spitr. Hunter je mi fuk, já tady hledám Spitra. Už tady vás je. Čus Hunter. Tak, on se trefil. Se nečekal. Co tady sedíš? Proč já si zničila život? A proč já jsem tě proštil pánvičkou? Dvě nezodpověditelné otázky. Ještě jsme nepotkali? Nic moc. Jokey! Tak jo, Jokey ho chci aspoň zabít já. No dobře, Alice. Tak si trhni. Tady si dáme Dízu. Tady si dáme Dízu prostě a jestli já nechci, aby hrálo to, co předtím. Ta písnička, jak to bylo? No, ať to není prostě. Jo! Rockets! Jdem tancovat. A s tancem a úsměvem na tváři se s vámi dneska loučím. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a koment. Pokud odběr teda ještě nemáte, já vás nenutím dávat do znova. A já si jdu zatancovat Rošo, zatančíme si. A já vím, jdu na to tvrdě, promiň.